Ahoj, jmenuji se Honza Havel a nacházíme se zde v Hartě u Maxe, kde zhruba v těchto místech do konce 90. let se nacházel takový zvláštní propletenec stromů, kterýmu někteří z nás říkali strom lásky. Místní si vylívali různé ornamenty, možné, nemožné, do té kůry a nás napadlo, že bychom využili tohohle zvláštního místa a nechali tady vyrobit lavičku lásky.